Přátelé, já vás zdravím. Myslím, že tohle už asi budou Strašnice. Pokud to nejsou ještě Vršovice. Každopádně je toho Spůdka na Schůdkách. A dozvěděl jsem se, že od února ji provozuje jiná firma. Respektive prostě má jinýho nájemce a provozovatele. A myslím si, že jinak tady asi všechno zůstalo stejný. Piva tady mají stejný, jako tu bývaly, štamgasti taky asi se nebudou měnit. I ta televize tady bývala, to si pamatuju. Takhle to tu vypadá. Tady máme nějakou speciální nabídku. A ještě vám ukážu, jaký jídla tady mají na papíře. A za kolik, hlavně tady vidíte ty ceny, že jo. Polívka za nějakých 68. Dneska mají prý bramboračku, jsem se ptal. Jinak guláš, bez 5 korun 200. Smažený ejdam za 165. No, řeknu vám, přátelé, já jsem tady byl snad jenom jednou, dneska jsem tady asi po druhý a já zachovám tradici a já jsem tady ani minule si nic k jídlu nedával a taky dneska zůstanu asi jenom u toho piva. A popravdě řečeno, znám spoustu, když mám být upřímný, jak znám spoustu restaurací, kde bych se najet asi trošku levnějc než tady. A tak to je nabídka a poptávka, jako proti tomu nic. Hospoda si může dát takový ceny, jaký zákazník akceptuje. Takže vlastně smažák jste viděli za 165 korun. Takže s nějakým dýškem se pohybujeme za 200 za smažák. Takže každý si názor na to udělá asi sám. Mějte se krásně, já se teda napiju aspoň tý Plzně, která tady stojí 58 korun. Jako pivečku není co vytknout. A to je ta správná tečka, tady zatím jde. Tak lidi, čau.